Proč to děláš? Nic, to je takový malý zlepšováček, prostě jsem to nikdy neviděl, že mícháte bramborový salát v dřezu. V dřezu, no. Co tam chceš dál teda dát? Tak, co jsem tam dávala? Tohle, dej mi tam trochu toho láku z okurek. A jenom maličko. No, ještě kousek. Dobrý. Ještě trošku pepře mi sem hoď. Takhle snad ne, co děláš? No dobrý. Máš to v rypáku všechno. Ale proč to fotíš nebo natáčíš, když se tomu nevěnuješ? Majoška. Majoška, jo. Bych to potřeba nějak... Jaký držák, že bych to měl někde tady jako na sobě. Slapa, já to nebudu míchat, když mi tam dáš jednu žíci. Tak pojď do toho. Trošku šťávičky. Ale dej mi pokoj. To má být jako tlapka. Trošku šťávičky. Jo, s majonézou, no. To je ončo, tončo. Ještě tam trošku dej. To málo klouže. Málo to klouže. Výborně. No. Už to klouže dobře? Myslím si, že jo. Tak co tam přijde dál teda? Tenhle je dřez na hovno, protože jsem se dostala do toho kolečka. Na hovno dřez, jo. No je to správný dřezák, no. No tak příště budem dělat ve vaně, no. Co dál teda? Tak vejce, pojďme to tam chvíli. Bylo nějaký červíc, nadal hodně mrkve. Bude to chtít sůl, jo? A ještě aspoň... A beru ho. Zabírej to. Pořádně, míchej, jedu. Krájem cibuli. Ti do prdele. Nefuj mi do toho. A já bych ho nechala. Koštunk teda bude, jo? Koštunk, no. Chci ho chutnat z mý ruky. Nechci si ho chutnat z mý ruky. Jsem Ještě něco? Co tu jde? Řekl, že slaný je dost. Ne, ono se to rozmlží a bylo by to moc slaný. Jo, to se bude dobře srát. Fabrice, já myslím, že je dobrý. Fabrice nemůžou mít vlastně brambory sál, protože nemají dřezy. To se hodí do přistu. Já myslím, že to se povedl. Teď? No docela čumím, jako že jsme to trefili. Tak nějaký mísy? Dáme to do toho? No. Jo? Když tak budem obrous, no to musím být. Tak teď, šťávičku. Je v rýky danec. Já tam to vyryju nějaký nápis. Linux. I bych říct, že má docela pěknou barvu ten celá. Že jo, že je hezky červený. No, že je takový pěkně barevný. No. Už pomalu dochází, co, dřezák? Tak jo. A to je všechno. Takhle se dělá dřezový salát bramborový.